Hi there, my dear English hackers, já jsem Market a v tomhle videu bych se s vámi ráda mrkla na jednu z nejčastějších chyb, kterou dělají čeští studenti. Tak schválně, jak se anglicky řekne podle mě? Pojďme na to! Myslím, že se nenajde student, který by se sem tam neprovinil nějakým tím Chinglish výrazem. No a jen tak pro pořádek, co je to vlastně Chinglish? Chinglish je složenina slov Czech a English. Jsou to tedy takové ty nejčastější chyby, které dělají specificky čeští studenti. A ty chyby vznikají, když se snažíme češtinu napasovat na angličtinu. To ve spoustě případů nefunguje, jak dobře víme. A v této nové videosérii o Chinglish se to budeme snažit napravit. A začneme s jednou z nejčastějších chyb, kterou dělají právě čeští studenti, a to, jak se řekne podle mě. Tak schválně, zkuste si teď přeložit tyhle tři věty. Podle mě to nedává smysl. Podle mě to byla jeho chyba. Podle mě bys tu práci neměl brát. Stopněte si teď tohle video a zkuste si ty věty přeložit nahlas, popřípadě si je i třeba napište. Až budete hotoví, tak se k tomuhle videu vraťte a budeme pokračovat. Tak jo, máte hotovo? Tak schválně, jak jste ty věty přeložili? Pokud jste řekli according to me, it doesn't make sense. According to my opinion, it was his fault. According to me, you shouldn't take that job. Tak pro vás mám smutnou zprávu, to according to me nebo according to my opinion je klasický Chinglish výraz. Je to tedy taková ta česko-angličtina. Takhle se to v angličtině ve skutečnosti neříká. Myslím, že na vině jsou trochu učitelé angličtiny, protože spousta z nich vám řekne, že according to someone nebo something znamená podle někoho nebo podle něčeho. Ale už vám neřeknou, jak se ten výraz v praxi používá. According to someone or something se totiž používá, když vyjadřujeme z jakého zdroje informací nějaká informace pochází. Mluvíme tedy o tom, kdo co tvrdí, nebo co, jaká věc, co tvrdí. Zdroj informací logicky nemůžeme být my sami. Takže pokud mluvíme o zdroji informací, co kdo tvrdí a nejsme to my, nebo co tvrdí a nejsme to my, according to můžete bez obav použít, protože je to správně. Například, according to the police, the kidnapper has been arrested. Podle policie byl ten únosce již zatčen. Čili naším zdrojem informací je policie. Policie tvrdí tohle. According to the police, the kidnapper has been arrested. Nebo according to your mom, you shouldn't work so much. Life's too short, you know? Čili podle tvojí mámy bys neměl tolik pracovat. Život je příliš krátký, víš? According to your mom. No a to according to můžeme použít i s nějakým neživým předmětem, nemusí to být nutně člověk. Tak třeba according to our records, you're Mrs. Green's only relative. Podle našich záznamů jste jediným příbuzným paní Greenové. According to our records, you're Mrs. Green's only relative. No a jak tedy správně říct to podle mě? My víme, že nemůžeme použít according to, protože nemluvíme o zdroji informací, mluvíme o našem vlastním názoru. Náš vlastní názor není zdroj informací. Tady můžeme říct třeba in my opinion, podle mého názoru, podle mě. In my view, podle mého názoru, podle mě. Můžeme použít klasické I think, já si myslím, podle mého názoru, podle mě. A nebo třeba takovou hezkou frázi jako if you ask me. To znamená, pokud chceš vědět, co si myslím, pokud chceš znát můj názor, if you ask me. Takže in my opinion, in my view, I think, if you ask me. A jak bychom tedy přeložili ty první tři věty ze začátku videa? Podle mě to nedává smysl. Tak třeba in my opinion, it doesn't make sense. A podle mě to byla jeho chyba. In my view, it was his fault. Nebo třeba if you ask me, it was his fault. A podle mě bys tu práci neměl brát? I think you shouldn't take that job. Nebo you shouldn't take that job if you ask me.
In my opinion, you shouldn't take that job. In my view, you shouldn't take that job. Takže pozor na to, according to se používá se všemi osobami, se všemi věcmi, které nejsme my. Pokud chceme říct podle mého názoru, podle mě, tak použijeme jeden z těchto čtyř výrazů. Tak je ještě taková perlička na závěr. V internetové mluvě to in my opinion má svou vlastní zkratku, takže se můžete často setkat s tím, že v různých internetových diskuzích, komentářích na sociálních sítích a tak dále, lidé často používají právě zkratky, všechno zkracují, protože se jim to nechce vypisovat. No a in my opinion se zde může objevit jako IMO, psáno buď to a samá malá písmena nebo samá velká písmena. A tak třeba the film is so overrated, IMO. Takže podle mě je ten film hrozně přeceňovaný. In my opinion, the film is so overrated, IMO. Nebo také se můžete setkat se zkratkou IMHO, což zkracuje slova in my humble opinion, což už je taková o něco silnější verze, a podle mého skromného názoru. Čili snažím se někomu vnutit svůj názor, ale nechci znít, jak to říct, vlezle, nebo že se pletu do něčeho, co není moje věc, tak řeknu in my humble opinion, IMHO. Opět psáno sama velká písmena, sama malá písmena. Tak třeba IMHO, you should apologize. Podle mého skromného názoru by se směl omluvit. Takže doufám, že jsme tenhle Chinglish problém pro jednu rozsekli. Pokud máte nějaké otázky, pište mi je do komentářů, ráda odpovím. Tady dole pod videem také najdete odkaz na článek, kde tohle všechno najdete vypsané i s příklady. A jako vždycky, tuhle slovní zásobu vám nahraju na Memrise, kde si to všechno můžete zábavnou formou ukládat do dlouhodobé paměti. Já vám moc děkuji za sledování a budu se na vás těšit zase někdy příště. See ya, my dear students!